Zdravím vás. V podcastu Oblakadabra ukazujeme, že Google Cloud technologie nejsou žádná magie. Dnešní host Michal Švácha, CTO firmy Backbone, k nám dorazil až ze Švýcarska. Bavili jsme se o Kubernetes, úspoře nákladu za Google Cloud Storage a jak díky Magic kartičkám poznal nové přátele. Tento díl je opravdu magický, tak si ho užijte. Jsme Appsatory, Google Cloud Premier Partner, který vám pomáhá stíhat držet krok s nejnovějšími technologiemi a soustředit se na podstatné úkoly. Nastavíme vám nástroje pro pohodlnou komunikaci a spolupráci v Google Workspace, ukážeme, jak ušetřit za výpočetní výkon v Google Cloudu, poradíme, jak začít s AI a zajistíme dostatečnou podporu, aby všechno hladce plynulo. Appsatory. Pomáháme vám stíhat. Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Oblakadabra. Dneska mé pozvání přijal Michal Švácha. Ahoj Michale. Ahoj, děkuji za pozvání. Když jsem koukal na tvůj LinkedIn, tak mě tam zaujalo strašně moc věcí. První, že jsi vlastně od IT od 4 let, kdy tě táta posadil před počítač. Potom mě zaujalo, že jsi studoval vlastně STM, to znamená fakultu elektrotechnickou, kde jsem taky studoval, takže tam jsme se možná i potkali. A pak jsem koukal, že jsi dělal v pražský MSD, kde jsme se vlastně poprvé před 8-9 lety potkali, kde jsem ukazoval Google App Scripty a pak si se vlastně přesunul do Švýcarska, do firmy Backbone, kde si se vypracoval z lead software engineera až na CTO. Tak pojďme se na to podívat postupně. To znamená, opravdu se začal od 4 let sedět u počítače? No je to tak. Rodiče mě posadili před počítač a řekli, no tak si tady bouchej do klávesnice. A nekecám, fakt jako rodiče řekli, ano, bylo to tak, přišli za půl hoďky a ten počítač se formátoval. Nebudu si brát žádnou zásluhu za to, že jsem to udělal chtěně v těch 4 letech, ale údajně se to tak doopravdy stalo, ale spíš, co bych řekl, že mě nejvíc formovalo, bylo to, že já tak ze srandy říkám, ono tak doopravdy bylo, že jsem vyrostl v datacentrech, protože můj táta otevřel v Praze vlastně první datacentrum, teď už ta firma neexistuje, jmenovala se Casablanca, a byl jsem i u zrodu takového prvního cloudu v Praze a tam je spoustu různých příběhů, který se dají dohledat na internetu, který už teďka jsou spíš anekdotou, ale pro některý to bylo takový silnější téma. No, ale tak nějak mě to celou dobu formovalo a já jsem se od jak živa rád hrabal v počítačích a měnil grafické karty a přidával ramky. V podstatě kluci se honili za míčem a moje ideální představa byla, tak dneska otevřu ten počítač a naučím se, jak udělat master slave s 2 harddiskama. A to prostě to pro mě bylo ideální odpoledne a vždycky to bylo o tom, OK, tohle ten počítač umí, ale co já dokážu z toho počítače vyždímat. Takže jako to IT celý, já nevím, dětství i jako když jsem byl teenager, i jsem prostě cokoliv, když se to točilo kolem počítačů, tak mě hrozně zaujalo, no. Takže... Co to bylo za typ počítače v té době? No, vzpomeneš si? No když mi byly ty 4, tak to byla 286 a pak tam byla 486 a pak vlastně vím, že jsem jednou k Vánocům dostal počítač z Windows 98 joystickem a nějakýma hrama, už si vůbec si nepamatuju, ježiš, mohl to být Populous a tenkrát možná Black and White, nejsem si jistý, jestli přesně jsem ty roky jako chytil. Je možný, že to byl rok sem, rok tam, ale jako tohle byly takový ty formativní počítače, jo, asi. Takže jsi začal s nějakýma hrama a pak si se začal zajímat víc o tom třeba, jak to stavět a třeba i programovat a vlastně takový ten postup. No, programování shodou okolností, jako aplikace a tak, to mě asi nejvíc chytlo na konci střední a hlavně pak vejška, to jako to totálně. Předtím to vždycky bylo spíš, když to tak jako, já jsem se teďka hodně posunul do config managementu a tak jako Terraform a vlastně architektura a tak, což vlastně odpovídá tomu, jak já jsem si rád s těma počítačema hrál, že jako já jsem rád je konfiguroval, já jsem jako rád hledal a tak jako jaká by byla nejlepší, jaká karta bude fungovat s tímhletím procesorem nejlíp a jaký ramky a kolik musí mít cache paměť a jak to takhle jako správně dát dohromady. Takže spíš než programování mě tenkrát jako vysloveně chytlo ta konfigurace, no, což jako se asi
přeneslo teďka nejvíc, co dělám teď. No. Když jsi teda po té střední šel teda na tu vysokou školu, tak jsi šel na tu fakultu elektrotechnickou, to znamená STMko, softwarové technologie a management, takže tam jsi měl obor softwarové inženýrství. Je to tak, no, je to tak. Inženýrství. Já jsem tam původně šel, protože tam bylo, já už si nepamatuju, jak se ten minor jmenoval, ale tam bylo nějaký ekonomický zaměření. A já jsem totiž vylezl z Gimplu a já jsem si říkal, no, tak co já teďka budu dělat? A mamka ta ze mě chtěla právníka a to mě teda vůbec nevonělo, jako abych ležel v knížkách. No, ježišmarja, no to snad ne, to přece nebudu dělat, jo. A tak nějak jsem šel na FEL jako jediný den otevřených dveří a protože můj nevlastní táta chodil na FEL, ten studoval kdysi dávno něco, co je teďka KIR, kybernetika a robotika. Já jsem tam přišel, otevřel jsem dveře, vidím paternoster a říkám tak, a tady chci studovat. A bylo jasný a prostě řekl jsem to, mami, půjdu na FEL. A mamka, no, a tak škola je to dobrá, tak jo, tak si běž na FEL. No přišel jsem tam a říkám, no jako tady je nějaká ekonomika, management, já nevím, něco takového. A vlastně v prvním semestru jsme měli programování v Javě, nebo algoritmizace se to jmenovalo. A mě to tak strašně chytlo. Já jsem říkal, hele, tak já budu programovat. A šel jsem na to softwarové inženýrství. No a pak vlastně STMko nikdy nemělo inženýra, tak pak spoustu lidí šlo na FIT a tam jsem slyšel, no, oni jsou někdy přednášky v tělocvičně, někdy jsou v knihovně. Já jsem si říkal, no, to asi úplně se mi nechce. Tak jsem šel pak na otevřenou informatiku a hrozně jsem si to užil, jako kdybych mohl jít zpátky, asi bych s radostí udělal úplně stejné rozhodnutí. Ty další obory byly web a multimédia, ano. To jsem studoval já a pak byla ještě robotika. Myslím, že byly tyhle ty 4, takže to pěkně jako ilustruje, co vlastně FL nabízí. Když se posuneme v čase, tak další formativní možná pro tebe bylo MSD, tak tam si přitichnul k jakým technologiím, nebo co si vlastně dělal v MSD? No, ono to bylo tak, že já jsem vlastně byl na Erasmu v Paříži, a pracoval jsem tam na stáži jako programátor mobilních aplikací a tak nějak už jsem se pak jako začal použít, protože vlastně já jsem na Erasmu byl, když to měl být páťák, ale já jsem si to natáhnul, takže jsem se měl vrátit do Čech vlastně jenom na diplomovou práci. No a já jsem začal hledat, jako kam bych mohl jít, kde bych mohl dělat nějaký research. A v MSD hledali na machine learning programátora, juniora a já jsem si říkal, hele, tohleto to by bylo fajn a tak nějak šel jsem přes ty pohovory a dostal jsem se do posledního kola, kde vlastně poslední kolo bylo s manažerem, což byl Pepa Holý, který vlastně na mě měl docela velký influence, co se týče jako nějakého názoru na technologie a tak. A bavili jsme se a on říkal, no a teda co by si chtěl dělat? Já říkám, no já dělám diplomku u Iva Malýho na FELu a on no to je můj spolužák, hele to se nějak domluvíme, to vymyslíme, to bude dobrý, to bude bezva a v tu chvíli jsem si říkal, no tak a je to. No a vlastně šel jsem do MSD s tím, že tam budeme dělat machine learning. A myslím si, že těch příběhů, co se tam stalo, by vydalo na celovečerní film, ať už to byla nějaká korporátní politika nebo nějaký projekty, ale ve zkratce dělal se tam takový ten starý dobrý machine learning, jo? To znamená scikit-learn, něco v PyTorchi, dělali jsme tam třeba s Luigi pipelinama, což je vlastně, myslím, od Spotify nějaká pipeline trénování modelů. No a tak nějak jsme tam chvíli fungovali, myslím si, že už celá ta skupina se rozpadla, nicméně tam vlastně nastoupil TensorFlow, jo, a to si pamatuju, to přijel velký šéf z Ameriky a říkal, tak, hele, kluci, já bych chtěl, abyste viděli ten TensorFlow. A my, no dobře, tak budeme, no ale to je jako kladiva šroubovák, to je jako kdybys nám řekl, že máme dělat s kladivem a se šroubovákem. A on, no ale vy to nějak vymyslíte, tak a co nějaký data? O, to si něco najdete. No tak jsme dělali TensorFlow. No a já jsem tam vlastně byl jenom rok, protože manželka, tenkrát přítelkyně, dostala práci v OSN a říkala, no, tak pojedeme do Ženevy. A já říkám, no, tak pojedeme do Ženevy, no.
A to bylo vlastně ke konci, co jsem byl v MSD, kdy ty si přišel a dal si nám přednášku to bylo Google AppScript, myslím. To bylo to hlavní. A už tenkrát si pamatuju, že jsem jako si sám psal nějaký skripty, hlavně pro Google Sheets, protože jsem chtěl si automatizovat různé věci, jo, prostě chtěl jsem si třeba vygenerovat reporty, třeba si píšu vlastní spending do spreadsheetu, a chtěl jsem si vygenerovat PDF report na konci každého měsíce, kde jsem kliknul na vlastní čudlík v meníčku, ono to vygenerovalo. Říkal jsem si, no, tak tohle to je docela dobrý. No a pak jsme ještě s kolegou byli na Stratě v Londýně, no a tam jsem si přičuchnul ještě víc k tomu Google Cloudu, vím, že jsme se tam bavili, už ani nevím, já jsem tam vyhrál Chromebook. Jo, to vím, proč jsem se tam s nima pak bavil, protože jsem se cítil blbě, když mě teda vybrali, že vyhraju Chromebook, jak ho tam držel, říkal, no tak já si s váma ještě chvilku popovídám. A docela jsme se dlouho bavili a to vlastně byl tenkrát ten začátek Kubernetes. Jako ne začátek, samozřejmě, že ten se datuje, že to je mnohem starší záležitost, že jo, myslím, že Borg se to jmenovalo v Google, ale bylo to takový toto první, kdy to jako vykopli komerčně ven, ještě to nebylo GKE, nebo bylo to GKE, ale nebyl to Google Kubernetes Engine, ale Google Container Engine. No, něco takového, no, nějak tak, vím, že to CAS nějak změnilo název, že to používali jako nějaké, říkal jsem si, herdek, proč to není Google Kubernetes Engine? Byl to Container Ska, ano, jo, bylo to takový trošku zvláštní. No, long story short, od té doby v podstatě na tom GKE vyvíjím, no, to znamená, že nějak 2016 a prošel jsem pár startupama a vlastně těsně před covidem, to bylo asi, já nevím, 4 nebo 5 měsíců před covidem jsem se připojil k Backboneu, kde vlastně firma, která fungovala úplně na no-code solution, jenom teda abych ve zkratce řekl tenkrát, ještě když jsem začínal, tak vlastně dělala jakýkoliv vizuály pro eventy, pro nemovitosti, pro corporate pictures nebo pro, to jsem řekl, eventy, jídla ještě se fotili. No a v podstatě to bylo komplet no-code. A oni si řekli, no tak už bychom potřebovali něco programovat, protože my bychom rádi se otevřeli víc než jenom Ženevě. No a tenkrát jsme si plácli a od té doby to funguje, no. Když se dostaneme k tomu Backboneu, tak ještě ten tvůj přesun do toho Švýcarska, teda chápu důvod, kvůli tomu OSN přítelky manželky a jak to probíhalo, ten přesun do Švýcarska, protože Švýcarsko je vlastně krásná země, ale možná specifická lidma, kteří jsou možná k cizincům tak nějak jako možná odtažitý, tak máš třeba svoji osobní zkušenost, jak to probíhalo u tebe? No mám a tady teda je strašně velký kulturní rozdíl, kterýmu se německy říká Röstigraben, což v překladu by rošty je jídlo, to je něco jako bramborák a graben jako prostě tahat se o to. A to je přesně jako ta linie, která odděluje francouzsky mluvící a německy mluvící část Švýcarska. A tam, kde jsem já jsem v Ženevě. A to znamená, v Ženevě tam je spoustu mezinárodních organizací. To znamená, že tam je spoustu expatů, ale hlavně, co je na tomto nejzajímavější, je, že v Ženevě oficiálně bydlí, nevím, teďka zaokrouhlím, zhruba 150 000 obyvatel, ale pracuje v ní 300 000 obyvatel. A kde se těch druhých 150 000 bere? No, ve Francii, kolem dokola, že jo. To znamená, že ono se říká, že Ženeva je vlastně taková bohatší Francie a čistší Francie. Trvalo mi zhruba 7 let, než jsem se dostal do skupiny lidí, která se narodila v Ženevě a která má alespoň jednoho rodiče, který se narodil v Ženevě, protože je strašně těžký se dostat do nějaký jako komunity lidí, která se chce družit. To znamená, je tam trošku nějaká bariéra, protože ta bublina těch expatů v té Ženevě je fakt velká. Já jsem před covidem dělal meetupy pro Facebook a to jsem myslel, že to bude jako moje vstupní brána mezi Švýcary a to teda rozhodně nebyla. Co mě dostalo mezi Švýcary shodou okolností jsou karty Magic the Gathering, který chodím hrát každý pátek
a najednou já tam přijdu a všichni se baví francouzsky, nikdo jako se nebaví anglicky a najednou jako no já jsem vyrostl v Ženevě, já jsem taky vyrostl v Ženevě a já jsem pojišťovák a já jsem ekonom a já jsem tohleto a já tam koukám tam prostě úplně ze všech možných částí populace a různých povolání a věku a říkám si, no tak fajn, no tak proč jsem ty karty nezačal hrát dřív, že? Já jsem totiž hrál jako malej a tak jsem si řekl, když se narodila dcera, ježiš, já musím mezi lidi, já musím mít něco dělat, já potřebuju prostě něco jiného než práci a tak jsem říkal, a deskovky nic moc, a tak karty, jak jsem říkám, no OK, no tak jo, tak jsem mezi Švýcarama, tak konečně je tam určitě prostě nějaká vstupní bariéra, ale musím uznat, že ty francouzský Švýcaři jsou mnohem otevřenější, obzvlášť pokud mluvíš tím jazykem. Jo, pokud prostě tam jdeš a mluvíš normálně francouzsky, tak moje zkušenost byla, že nás vždycky všude vzali, nikdy na nás nekoukali skrz prsty, nikdy ne to, ale slyšel jsem, že v té německé části tam totiž je velký rozdíl mezi jednotlivýma těma přízvukama. No, tam prostě v Bernu se mluví jinak, než se mluví v Curychu, se mluví jinak, než v Appenzelu, Graubünden, tam se dokonce mluví i rétorománštinou a tam jsou ty jednotlivý, skoro až bych řekl klany, jo, tam třeba jeden kanton je rozdělený na 2 části, jmenuje se Appenzell a tam opravdu je vidět, jak jsou rozdělený těma horama, protože v jedné části jsou blondětý a mají modré oči a v druhé části mají tmavý vlasy a tmavý oči a nemají rádi, když se mezi sebou, no, je to fakt jak Romeo a Julie, ale ta naše zkušenost, ta byla super. Jinak, co se týče Švýcarska a přesunu do Švýcarska, tak Švýcarsko má bilaterální dohody jak s Českou republikou, tak i globálně s EU a já tam můžu jet a bydlet. Jo, to není vůbec problém. Co je problém, je pracovat. Jo, na to je potřeba mít povolení ne k pobytu, ale k práci. No, ale jelikož jako ajťák absolutně jsem ve skupině, která je málo reprezentovaná na pracovním trhu ve Švýcarsku, tak tam jsem v podstatě přišel jenom na úřad a řekli, tak jo, tak vítejte ve Švýcarsku. A tam se teda dostal do té firmy Backbone? To bylo přes 2 startupy jsem šel. No. To jako nejdřív jsem tam šel založit startup s bývalým spolupracovníkem a k tomu vlastně asi nemůžu ještě moc říct, protože soudní sport pořád běží a nedopadlo to hezky. Jasně. Tak potom jsem chvilku ještě dělal v jiném startupu, ale to bylo vlastně, že jsem si to já založil SROčko a chvilku jsem pro něj dělal, ale to byla jenom chvilka, to bylo asi půl rok, 3/4 roku. No a pak jsem jednoho dne, to je s Googlem společný. Jednoho dne já jsem jel do Madridu na Firebase konferenci. Tak tam koukám a všechno skvělý a říkám si, jo, já musím postavit něco na Firebaseu, to je tak skvělý, to je boží, jak je to všechno propojený a tohleto, tamhleto. A potkal jsem tam známýho z Ženevy. Tak tam spolu sedíme v hospodě a já mu říkám jako, no hele, já vlastně na dálku dělám furt do Prahy. A on říká, proč děláš na dálku do Prahy? Musíš dělat ve Švýcarsku, teď to je strašně nerentabilní. Tak jsem měl takový splín večer, já nevím, bylo tak 11, půl 12 večer a sedím v Airbnb na posteli a prostě říkám, ježišmarja, ne, já si musím něco najít. A otevřel jsem LinkedIn a opravdu, já nevím, první nebo druhá nabídka, Backbone, lead engineer. Tak si říkám, tak já to zkusím. A říkal jsem si, i když jsem byl, jako, tak říkají, sociálně unavený, tak jsem si říkal, nebudu cheap, nebudu to posílat přes LinkedIn, zkusím nějaký e-maily. A říkal jsem si, budou určitě mít něco jako hello tenkrát to ještě bylo backbonefoto.co, no, šílená doména, ještě, že už jsme se toho zbavili. A odpověděli mi a já nevím, za měsíc jsem nastupoval. Tam už jsi teďka 5 let, kdy jsi vlastně vypracoval až na CTO. Pojďme se ještě vrátit k tomu, co ten vlastně Backbone dělá. Ty jsi to jako zmiňoval, ale to jsou služba, která dělá přímo ty fotky, nebo je to platforma, která to sdružuje, co vlastně? Jo, jasně. No, my jsme během covidu udělali ne hard pivot, ale spíš bych tomu řekl fokus, kdy během covidu jsme zjistili, že vlastně nikdo nemůže chodit na prohlídky bytu, nikdo nemůže jako jet a podívat se na to, tak jsme si řekli, že prostě se
že se zaměříme na ty nemovitosti, protože eventy nebyly žádný. Je pravda, že jídlo frčelo a měli jsme pár zákazníků, pár platform na objednávku jídla a těm jsme fotili tam. Nejlepší bylo, že nafotili jsme nějaký saláty a přišlo nám jako, ten salát vypadá unaveně. No tak možná byste tam nemuseli dávat starý jako přísady, že jo, možná byste mohli ten salát udělat čerstvě, jo. Tam prostě byly takovýhle anekdoty, kdy jako jsme viděli, že tam je hodně jako subjektivního názoru na kvalitu toho outputu. Kdežto ta nemovitost je prostě nemovitost, že jo, a když se to nafotí na RAW, na těch kamerách, tak se dá v podstatě v postprodukci udělat jakýkoliv čáry máry. Jo, a ať už ten klient cílí na klientelu pro Američany třeba v Evropě, OK, dobrý, tak do každého okna dáme, že tam svítí sluníčko a musí tam být saturovaná barva úplně na všechno, musí to prostě vysloveně pop. Tak to se všechno dá udělat v postprodukci a řekli jsme si, OK, tak jo, tak ta nemovitost ta se dá dobře standardizovat a v podstatě jsme začali dělat jenom nemovitosti a to byly obrázky jako fotky vevnitř venku, potom tam byly drony, potom tam byly videa z dronu a hlavně tam byla prohlídka, to je Matterport technologie, to je vlastně prohlídka toho, průchod tím bytem, to strašně frčelo logicky. No a tak nějak jsme tohleto dělali a říkali jsme si, Herdek, tak to vlastně do toho real estate trhu se zkusíme integrovat ještě víc a loni jsme měli první akvizici, kdy jsme koupili firmu, co dělala něco podobného, skoro stejného, ale podobného, kdy oni dělali všechno pro ty realitní makléře, včetně dokumentů. Jo? To znamená výpis z katastru, oficiální certifikace půdorysů, energy certifikáty, prostě já nevím, to vůbec nevím, jestli v Čechách ještě, nebo už frčí, nebo ne, vlastně ta energetická spotřeba, energetická náročnost možná. Myslím, že ty budovy mají, něco takového, tak tohleto je povinný v Německu. No a to jsme teďka tam přenesli a my vlastně, když to řeknu pejorativně, tak vždycky, když dávám takový ten elevator pitch, tak říkám, no my jsme jako Uber, ale nemáme řidiče, ale máme fotografy, videografy, dron operátory a nevozíme lidi z bodu A do bodu B, ale poskytujeme jim veškerý vizuály, který potřebujou. A náš klient není nutně jenom realitní makléř, ale je to třeba i nějaký, když řeknu banka, protože banka tam má v katalogu nějaký nemovitosti, který prostě drží a kvůli výroční zprávě vždycky potřebuje do toho katalogu dát nový fotky a říct, OK, je to v takovémhle stavu, má to takovýhle půdorys, tady je to obsazený, tady to obsazený není. A vlastně něco jako property management, když to tak řeknu. No a v tomhletom my teďka momentálně vidíme příležitost, kdy jako říkáme, OK, tak my vám vlastně dodáme všechny tyhle ty asety a co vy potom? Co vy s tím děláte? Kam to dáváte? Zjistili jsme, že jeden z našich klientů vůbec ani nemá CRM-ko, mají sdílený Excel spreadsheet na NASu. Jo, to je úplně šílený, že jo? A jakože pro ajťáka tohleto vůbec jako jak je to možný, jak to může vůbec fungovat? A nebudu říkat, kdo to je, abych jako na ně neházel zbytečně nějakou špínu, ale jako je to nadnárodní firma, jo? A máme prostě sdílený spreadsheet a ten se takhle posílají. No a my tam vidíme příležitost v tom, že dobře, nemáte CRM, to znamená, co s těma obrázkama děláte? Vy si jako stáhnete a pak z nich děláte nějaký reklamy, tak co kdybychom vám ty reklamy udělali my? Jo? Vidíme tam příležitost, že bychom vlastně mohli být takovej one-stop shop i pro ten marketing. Jo? To znamená, my vlastně vize Backboneu je co nejvíc zkrátit ten proces prodeje nebo pronájmu nemovitostí. To znamená, že pakliže my můžeme zkrátit jakýkoliv ty procesy v obcházení různých úřadů, v obesílky a tak podobně, tak to zkusíme zoptimalizovat a uvidíme, jak daleko se dostaneme.
Takže tím, že jste ten produkt chtěli rozšiřovat do jiných geografických částí, zároveň vylepšovat ty možnosti, tak jste museli z toho no-code stávajícího řešení přejít na něco jiného. A to je teda to, co teďka běží na tom Google Cloudu a je tam nějaký Kubernetes. Kdybyste tu architekturu měl popsat, co z Google Cloudu tam používáte, tak co tam máte? No tak to je takový ten mím, že jo, co z toho tam máte? Ano. No tak Kubernetes bych řekl, že je vlastně takový srdce toho, takže tam běží Spring Boot aplikace, který prostě si mezi sebou povídají. Potom frontend, co máme napsaný v Reactu, tak ten běží na Firebase CDNC jako single page aplikace. Potom asynchronní zpracování veškerých možných věcí, ať už to je generování thumbnailů, generování jiných rozlišení, tak na to používáme Google Cloud funkce. Databáze je Postgres, manažovaný Cloud SQL. Tak, a co tam ještě dalšího je PubSub, je samozřejmě ten hlavní způsob předávání všech těch zpráv, kde vlastně teďka k mému překvapení, nebo teda k mé radosti, abych to mohl teda jako zase komplet překopat, zase jako kterou grafickou kartu můžu dát k tomu procesoru, že jo? Tak vlastně teď je tam ten event arc, který se dá i štelovat, v jakém regionu se to spustí, v jakém regionu se to odešle, to znamená, že se tam dají optimalizovat i vlastně egress a ingress, abychom se neutopili v poplatcích za přenesený data. To znamená, že na to teďka koukám, to by bylo jako fakt pěkný, i co se týče nějaký typování těch zpráv, aby to bylo na úrovni architektury, no zkrátka lahoda. Tak, abych na něco ještě nezapomněl, to se budu stydět, až si něco vypustím z té architektury. Všechno to je v Terraformu. Když se můžeme vrátit k tím jednotlivým částem, třeba tě ještě napadne. Jasně. To znamená Kubernetes, nejsi žádný začáteční Kubernetes, používáš kolik, 9 let? No, to tak bude, no. A když to porovnáš vlastně to, jak ten prvotní projekt, kam se teď dostal, tak jak bys to ty okomentoval z tvýho pohledu? Je to už jako pro všechny firmy, pro nějaký typy firem, Google tam má ještě svoje Kubernetes Enterprise, nebo že Kubernetes Engine Enterprise, tak z tvýho pohledu, kdybys měl teď okomentovat firma, která to chce začít používat, tak hodí se to pro všechny jako typy aplikací, nebo jenom pro nějaký konkrétní za tebe? No, já jsem rozhodně spokojený s tím, jak vyřešili dva největší průšvihy, a to sice první byly certifikáty SSLK, kdy na začátku tam byl cert manažer a to bylo asi 7 nebo 8 různých YAMLů a můj tým ví, jak já strašně nenávidím YAML, protože to je prostě úplně šílený formát. A to mi teda nedalo spát tenkrát, ten cert manažer a všechno to konfigurovat a aby to prošlo tou challenge, že si to opravdu s tím povídá zvenku, že opravdu to je ono a musel jsem i sám konfigurovat ten Let's Encrypt challenge, to si pamatuju, to bylo šílený, tak to je teďka vlastně na, 10 řádků YAMLu, vůbec už nemusím sám nic instalovat, takže to je super. Největší za mě průšvih byl, když tenkrát na tom L7 load balanceru neměli automatický redirect na HTTP, nebo teda HTTP na HTTPS. A to je vlákno, dá se to taky dohledat v backtrackeru Google, kde opravdu asi 4 roky lidi jenom dávali +1, jak je to daleko, jak už to máte hotový, už je to hotový, tak už je to hotový, takže rozhodně už můžu s klidem doporučit používat L7 load balancer s manažovanýma certifikátama přímo od Google, funguje to moc hezky. Co je super na Kubernetes, takže konečně Helm je absolutně jednoduchý na operování, dřív se tam musel instalovat nějaký ten tiller, lokálně ten klient a vlastně to celé bylo takový zvláštní, takový drbání se pravou rukou za levým uchem, tak to za mě ten Helm, to je opravdu, to je super. Jedna věc, která momentálně si trhám z toho zbytek vlasů, co mi ještě zbyl, tak to je pořád to, že vlastně Kubernetes neumí škálovat, nebo teda GKE, pokud to není v módu autopilot, tak neumí škálovat na základě reálný usage, ale pouze na teoretický konfiguraci. To znamená, já dám request, já bych chtěl mít
2 CPUčka pro tuhletu servisu, maximálně to může jít na 3 a prostě a tady se s tím nějak popásuj. A v momentě, kdy já tam hodím druhou takovouhle servisu a na tom nodu je teoretický místo, kdy ten Kubernetes vlastně pracuje s tím, jo, tady by mělo být místo, protože tady mám 6 CPUček, ty si requestoval 2, já tady mám ještě nějaký overhead, jasně, tady je místo. No, ono si to třeba vezme 3, jo, a potom najednou to řekne, nemám místo, nemám, to nejde. A to si myslím, že to je velká limitace. V tu chvíli dává smysl jít na autopilota, akorát, že autopilot má jeden zásadní problém a to sice, že on vlastně může kdykoliv zabít tu tvoji aplikaci, aby ji přehodil na efektivnější node, což ale může znamenat, že je nějaký downtime. Ta affinity se tam dá do určitý míry nastavit, ale vždycky tam prostě bude, neřeknu split second, ale prostě dejme tomu 5-10 sekund, tam bude chvíle, než se to překlopí na tu druhou instanci, no a to jako úplně mi nevoní, jo, aby mi tam někdo automaticky přehazoval aplikaci jak horký brambor a prostě downtime, jak to? No my nevíme, něco dělá autopilot, no, ale jinak si myslím, že jako fakt za těch 9 let se to dostalo hodně daleko. Myslím si, že bych to pořád asi jako nedoporučil pro úplně startup, který nemá vůbec nic a nemá vůbec zkušenosti s Kubernetes. Rozhodně to není jako, potřebujeme něco, tak začneme s Kubernetes. Ne, pořád je to prostě, pořád to jsou švýcarské hodinky s ruskou licencí, jak je v příběhu hraček, že jo. Prostě je to pořád relativně složitý, ale myslím, že se to zlepšuje rozhodně. Mám příběh několika startupů, který to škálovali, až budou mít těch 100 nebo 10 milionů uživatelů a začali to stavět na Kubernetes, jen ze začátku jich tam měl jenom 1000, jo, takže měli fixní náklady dost vysoký, což vlastně se dostáváme k tomu trošku těm Cloud Functions a Cloud Runu, protože Cloud Run jako takový ti umožňuje pustit něco, co máš v Dockeru a někteří třeba zákazníci nebo firmy, třeba Kubernetes naopak říkají, my možná nám stačí jako ten Cloud Run, tak proč třeba používáte ty Cloud Functions a jestli jste nebo jestli jste nezvažovali používat Cloud Run, nebo jestli to nějak porovnávali? No, my Cloud Run na něco používáme, akorát já už si teďka nemůžu vzpomenout, co to je a je to něco, totiž my používáme Cloud funkce tak, že my vlastně máme monorepo našeho hlavního backendu, který je komplet napsaný v Kotlinu nad Spring Bootem a v tom monorepu je několik desítek modulů a submodulů a některé ty moduly se prostě jsou nastavený, to jsem nastavil to CI/CD tak, že některý se nasazujou Jibem, co je tool pro packageování a nahrávání Docker imageů přímo do Artifact repository a jiný se prostě builděj se a nasazujou pomocí Gradlu a proč jsme nezvážili nebo proč nemůže všechno běžet, jako mohlo by, že jo, ale my využíváme tam tu doménu toho Spring Bootu, kdy máme vlastně v podstatě takový ten, já nechci říct jako, že to je starý stack, ale prostě je tam Hibernate, máme tam tu komplet doménu těch objednávek, nemovitostí, zákazníků, organizací, všechno možný a na tom běží jako to APIčko, to je takový to synchronní. A všechno, co je asynchronně, tak běží ve funkcích. Jo? Je pravda, že někdy to je i tak, že přijde třeba request na APIčko, my ho jenom uložíme a hned ho vyhodíme PubSubem a ono si to pak zase znova vezme. Ten samý server si to vlastně vezme, že jo? Ale je to proto, aby to bylo trošku non-blocking I.O., abychom jako prostě tomu zákazníkovi řekli, dobrý, objednávka byla založená, tady máte IDčko a my teďka uděláme ještě 20 různých operací asynchronně na pozadí, jenom proto, aby to nebylo jako když si člověk objednává letenky a je tam loading třeba 30 sekund a teď jako si člověk říká, nespadne to. Takže na to ty funkce používáme hojně, obzvlášť pokud jde třeba o synchronizování do CRMka, do Salesforceu. Jo, tak to by prostě úplně zbytečně všechno zpomalovalo, takže to všechno běží asynchronně. To jsou normálně cloud funkce a potom na cloud funkce hlavně používáme veškerý jako image processing, to znamená různý watermarky, generování různých formátů, ať už to je
komprese na čtvereček nebo různý speciální optimalizovaný jako WebP formáty a tak podobně, tak to všechno prostě běží na pozadí, přece nebudeme zatěžovat ten API server. Možná vlastně mě napadlo, že jsme nezmínili, kam ukládáte obrázky. Používáte cloud storage? Používáme, jo, no vida, hezky se nám to tady takhle vrací, já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Jo, Google Cloud Storage a to jsme teda udělali, vymysleli nukleární engineering společně s naším bývalým DevOpsákem Petrem, kdy jsme vymysleli způsob, jak vlastně, protože to je ever increasing, že vlastně my nebudeme nikdy mít míň dat, my budeme mít už jenom víc těch dat. A teď jsme vymýšleli způsob, jak to ukládat tak, aby to nerostlo exponenciálně, ta cena za to, že jo. To znamená, že vlastně každá objednávka trvá maximálně ne díl než 30 dnů. I když si zákazník na něco stěžuje, no vy jste mi tady nevyfotili garáž, nebo vy jste nenafotili podkroví a musíme se tam vrátit, tak 30 dnů je vlastně takový standard, co jsme naměřili v CRMku, kdy my si řekneme, OK, tak po 30 dnech my už opravdu nepotřebujeme ty raw obrázky. No jo, ale přece to nebudeme vyhazovat, že přece nebudeme mazat, to je zlatý důl dat, že jo. To znamená, že po 30 dnech my jsme to nejdřív měli dual region a to stálo strašný peníze. To opravdu to šlo nahoru exponenciálně. Takže z dual region jsme se přesunuli do regionu, kde jsme to dali, nejdřív jsme když to dostaneme, je to v dual regionu. To znamená, těch prvních 30 dnů je to dual region. Kvůli tomu, aby když se to prostě smaže, nebo nedej bože, v Paříži nám vytopějí datacentrum. Mimochodem ve Štrasburku nám v OVH schořely webové stránky. Jo? Takže už mi sebrali webové stránky voda i oheň, tak už čekám, kdy jako to sebere vichr. No, tak vlastně nejdřív je to dual region, po 30 dnech to jde do regionu, to je tuším v Belgii, a po 90 dnech to jde do cold storage. A to je, myslím, že to se jmenuje se to Archive Storage v Google Cloudu, myslím, že jo. Je to prostě ten cold line, jo, kdy to opravdu jako dáme do toho archivu. Ten poslední úplně z nich, jo. Úplně ten tak poslední. To je archive, no. No, tak do toho my víme, že my tam nepolezeme a nechceme to mazat, tak do toho to leze a takhle jsme to jako progresivně dali, aby se to ukládalo hloubš a hloubš. A co se týče těch post obrázků, to znamená těch, co si vyžádal zákazník, tak tam je nějaký ten cyklus delší, protože oni nad těma obrázkama pracují, vrací se k nim. Tuším, že tam je to teďka nastavený na nějaký 3 měsíce, kdy zase z dual regionu to sejde na ten region a do archivu to zatím nedáváme, protože právě jak teďka se snažíme vyvíjet nějaký ten one-stop shop marketing hub, tak si říkáme, no abychom se zbytečně nestřelili do kolene, protože vždycky to tam můžeme potom uložit. Ono je horší to vytahovat ve velkým nahoru, je mnohem jednodušší to prostě ve velkým uložit dolů. Jo, takže ty postny, ty tam máme přístupný na Nearlineu, vlastně ano, z dual regionu na Nearline. A co se týče těch generovaných obrázků, tak ty zabírají úplně nejméně místa, ty zůstávají normálně od storage, protože tam toho moc není. Myslím si, že by to šlo optimalizovat ještě líp a vyčkáváme, jak se bude teďka vyvíjet vývoj a chování našich zákazníků nad tím marketing hubem a možná ty posty třeba, já nevím, po roce neaktivity schodíme dolů a necháme jim jenom přístupný ty náhledy a komprimované formáty a uvidíme, jestli vůbec budou mít zájem o tu plnou palbu, protože plná palba postprodukovaného obrázku, to je třeba 60 megový soubor, jo? To je prostě JPEG, který je obří, z toho by se dali dělat plagáty a asi to tam můžeme schodit, no, to uvidíme. Takže vlastně ta úspora je jako třívrstvá. První je, že vlastně ta úspora je, že když je to dual region, tak dochází k jedné úspoře. Druhá úspora je, že se mění ta třída dat ze standardu až na ten archive. A třetí vlastně ta úspora je, že se mění region, kdy vlastně ten belgický region je vlastně jako nejlevnější. A když koukám vždycky na ty analýzy, tak nejdražší je vždycky ve Švýcarsku. Takže chápu, že ta sleva je potom, jako když se kombinuje, tak je jako velká.
Kolik jste tak jako tímhletím, dá se to vyčíslit, dá se to říct, kolik jste tím ušetřili? Jo, asi o 40%. 40%. No jo, to tenkrát CEO mě plácal po zádech asi týden. Ne, opravdu, to bylo úplně neuvěřitelný a člověk by mohl říct, možná někteří posluchači se tahají za vlasy a říkají, Ježišmarja, proč jsi to dával do Dual Regionu? Jo, to prostě možná to bylo i špatný rozhodnutí, možná to bylo nedostatek zkušeností. Já jsem se tenkrát strašně bál o nějakou ztrátu dat, protože, jak říkám, nám schořela webová stránka v OVH. Stalo se mi, že jsme měli služby a byly vytopený vodou a prostě já jsem se toho bál jak čert kříže a říkal jsem, ne, Dual Region musí to být zálohovaný. Ještě jedna z optimalizací by byla třeba smazat ty generovaný úplně, protože to můžeme vygenerovat kdykoliv. Jo? Ten compute je levnější než storage mnohdy, i když ono teďka trošku přidávají pod kotel, jak je ten nový pricing, ten 3/4 nebo rok, je možný, že ten storage bude levnější. To znamená, je tam spoustu prostoru pro to, jak dumat, jak to zoptimalizovat. No. Což je ta tvoje parketa, to je to, co tě baví, že jo? No to je ono, no. Config management, to je to ono. Ještě jsem nezmínil cloud build. Všechno jedeme, co můžeme v cloud buildu. Samozřejmě, že pro vývoj máme GitLab cluster, kde běžejí ty runnery v GitLabu, ale ještě používám ten cloud build a všechno na deploymenty leze přes cloud build. Komu a kdy bys doporučil Terraform nebo definovat to do vlastně infrastruktury jako kódu? Jaký je to fázi, dá se to tak jako odhadnout, protože většina lidí třeba začíná a říká si, chcem to mít hned v Terraformu, tak je dobrý tím začínat, nebo je to spíš jako, když chci měnit cloudy, případně je to dobrý až udělat třeba po roce 2, když dosáhnu nějakého jako milníku? No, to je teďka jako dvousečná zbraň, tato otázka, že jo, protože ať řeknu cokoliv, tak jedna ze skupin bude smutná, že jo. Já jsem vlastně byl ve 2 startupech, kde Terraform nebyl a největší problém, co jsem zažil, bylo, že byly resursy, které byly nevyužitý a já o tom nevěděl. To znamená, že pálili peníze a na nějakém tom na měsíční faktuře to vypadalo jako v pořádku, ale nikdo to nespochybňoval. Kdežto v tom Terraformu je to okamžitě vidět. Když něco smažu, tak Terraform okamžitě jako zahlásí, hele, tohle je nevyužívaný, jo? Jako, proč to tady je? Teda Terraform nezakřičí, ale v IDčku je to vidět, že prostě, hele, tenhle ten resource už není k ničemu používaný. Takže v tom já vidím přidanou hodnotu to používat i hned. Jo, jako hned to stavět. Jsou některé části Terraformu a Google Cloudu, kdy to není úplně 1:1 kompatibilní, kdy je to potřeba nakonfigurovat v UI a potom to tam doimportovat. Ale upřímně, co jsem nastoupil do Backboneu, tak jsem začal hned na zelený louce s Terraformem. Jo, v podstatě první věc, co jsem řekl, potřebuju Terraform, musím to mít nakonfigurovaný, já musím vidět, co tam je a je pravda, že teďka, když nad tím zamyslím, tak nevím, jestli build naší hlavní Spring Boot aplikace nebo v uvozovkách build našeho Terraformu trvá díl, nevím co z toho, protože opravdu úplně všechno, co jde, máme v Terraformu, máme tam i GitLab má manažovaný v Terraformu, OutZero je manažovaný v Terraformu, Better Stack, to znamená status page, je manažovaný v Terraformu. Prostě je to už zase se vracím k tomu, co já mám rád a jak to rád dělám. Mně to přijde, že prostě je to přehledný. Co je psáno, to je dáno. Jo? Že zaklikávat to někde v UI, pro mě je to lepší, když je to prostě v tom kódu, protože ten kód je deterministický a co je napsaný, se líp manažuje, no. Posuneme se trošku teďka ke strojovýmu učení. Možná ty si říkal, že starý dobrý machine learning se Scikit-em, tak jak se to vlastně taky posunulo, protože teďka se mluví hlavně o Gen AI, tak tvůj pohled aktuálně na tu situaci, používáte něco ze strojového učení u vás v Backboneu? No samozřejmě, že v momentě, kdy nastoupili LLMka, jsme si okamžitě řekli, dobrý, tak asi, aby nám neujel vlak, tak bychom měli něco vymyslet. A chtěli jsme se vyhnout tomu, aby to prostě nebylo, jo, my to děláme taky, tak jsme chvilku vyčkávali, jako hledali jsme, co v tom můžeme najít. Teď, když se vrátím zpátky k tomu, co jsme dělali v MSD, tam jsme dělali nějaký NLPčko a tak podobně, asi se to úplně nedá promítnout do toho, co dělá Backbone, ale předtím jsem dělal na kamerových systémech, kde jsme třeba používali OpenCV a to už je takový zajímavější, ok, tak tam už je nějaký obraz,
nějaká analýza obrazu, tam bylo třeba detekování pohybu a tak to znovu jako na nemovitostech asi úplně nedám 1:1. Pro mě jako tenkrát ten machine learning bylo spíš jako opravdu jako nějaká cílená doména řešení nějakého cíleného problému. Když toto Gen AI teďka se tváří jako takový jako bořek stavitel pro všechno. Jo? Prostě nevím, tak to hodím do LLMka. Myslím si, že ta budoucnost je skvělá, jako těším se na to, až uvidím pokrok v tom. Myslím si, že nás zároveň i čeká nějaký ochlazení, kdy ten trh to jako trošku rejectne, protože přece jenom, když každá firma bude mít nějaký premium a chargeovat extra za AI služby, tak přece jenom v jednu chvíli už ten zákazník řekne, hele, jako to je takový to, jak se říká death by thousand cuts. Jo, já mám 30 různých služeb, které mají různý AI nástavby, tak je čas začít něco řezat. Takže když se vrátím k tomu, co jsme si říkali v Backbone, tak jsme si řekli, no musíme dělat něco, co doopravdy bude přinášet nějakou hodnotu našim zákazníkům. A co teda jsme? Tak jsme firma, která produkuje vizuály. No tak první věc, co jsme si řekli, tak zkusíme, jestli by nešlo extrahovat nějaký data z obrázků. No tak jsme to zkusili a pak jsme zjistili, že OpenAI není ještě, nebo nebylo tenkrát multimodální. No, nemohli jsme tam prostě, jsme tam dali obrázek a to si pamatuju, to právě již zmíněný devopsák Petr tam nahrál obrázek domu a vylezlo z toho, toto je obrázek nádherného papouška. Jsem řekl, no jo, to je nádherný, je to papoušek, no. A co jsme první vlastně začali dělat, tak ani tak není pro zákazníky, jako pro naše dodavatele, to znamená fotografii, kdy nám přijdou různý požadavky od zákazníků, pak přijdou požadavky od jejich zaměstnavatelů, to znamená na úrovni firmy, a pak přijdou nějaký požadavky na úrovni objednávky. Jo? Tak teďka máme prostě 3 různé vrstvy, kdo co různě chce pro nějakou danou objednávku. No a to jsem tenkrát tak jako vtipkoval, že jsme comments driven company, jo? Že prostě, že máme úplně všude různý komentáře a úplně každý se k tomu může vyjádřit na všech úrovních. No a tak jsme vzali všechny tyhle 3 komentáře, kdy mnohdy se stalo právě ve Švýcarsku, že třeba matka firmy to napsala německy, potom někdo napsal něco francouzsky a pak třeba ten zákazník vlastně byl expat a napsal to anglicky. No a tohleto všechno jsme vzali, strčili jsme to do LLMka a řekli jsme, vygeneruj nám v tomhletom jazyce prostě komplet popis pro našeho fotografa, co vlastně má na té nemovitosti dělat, čemu se má vyvarovat, jak tam má přijet, jak se má prezentovat, jaký je tam okolí a tak podobně. A v tomhletom jsme našli fantastickou hodnotu, kdy vlastně chybovost těch našich fotografů šla dolů, kdy oni to vlastně dostali naservírovaný jak na stříbrném tácu. Tak to bylo takový první, kde jsme využili smysluplně AI. A druhý teda pro ty zákazníky je nějaký generování, no vlastně buď je to, říkáme tomu marketing materials, a je to buď brožura, kdy oni vlastně si nechají vygenerovat kompletní PDF-ko, my teda negenerujeme PDF-ka, my generujeme jenom ten content pro to, kdy oni si vyberou, který obrázky chtějí, v jakém formátu a vygenerujte mi proto text, jaký jsou nějaký highlights této nemovitosti. No a tohle to je pouze na základě informací, co my víme o té nemovitosti, co my víme o tom, co je v okolí té nemovitosti. A teďka se bavíme nad tím, že my bychom do toho LLMka rádi už konečně posílali ty obrázky. No a tady vstupuje Gemini, protože přece jenom všechno jako známe to, pokud nás nesežerou na resourcech, tak nás sežerou na přenosu dat. A když chci obrázky, který mám v Google Cloud Storage, přenést někam do OpenAI, tak prostě jakmile to jde do cloudu, tak je to za 0, ale jakmile to jde ven z cloudu a leze tam ten 60 megový obrázek, tak prostě to utopí nás v poplatcích za přenos dat. A teďka právě koukáme je to Imagen, je to možný, že se to jmenuje Imagen, kdy my do toho strčíme ten obrázek a my řekneme, vyextrahuj nám z toho nějaký informace. Kdyby prostě chceme různý jako tagy pro ten obrázek. Tak to je jeden způsob, kde my se koukáme na Google AI. A druhý způsob máme teďka konečně přístup do VO2.
Jedna věc, která naše zákazníky hrozně zajímá, je generování videa z obrázků. To znamená takový ten slow pan, kdy vlastně to jako pomalu projíždí přes ten obrázek. A tam je to trošku hit or miss, jo? Tam je to jako takový, že si toho hodně ještě vymýšlí, ale tak nemůžeme to mít Google za zlý, je to v alfě, jo? Máme to prostě, ten přístup nám odemkli, ani to není GA, ani to není beta, je to prostě vysloveně zavřená alfa, ale některé ty výsledky jsou super, ale je to tak jako 1 z 8, musí to být jako fakt hodně curated. A jedna věc, která mně osobně se nelíbí, je to dát zákazníkovi prostě 8 videí, kde 7 z nich je absolutně nepoužitelných a jenom to jedno je to dobrý. Tak tam by asi nastupovaly nějaký agentní systémy. Já jsem vlastně teďka byl na Google Cloud AI Day v Curychu, kde vlastně představoval Google jak Agent Space, tak ale i říkali, že to je otevřený pro třeba Crew AI, kde vlastně se dají naprogramovat 2 agenti, kteří si mezi sebou povídají. To znamená, že se koukáme na to, že bychom třeba si ty videa nechali vygenerovat a pak druhá AI by se na ty videa podívala a vybrala. Pořád se jako trošku bojím toho, jako nechat tomu volnou ruku, stejně jako nechat volnou ruku autopilotu v GKE a říct, to bude dobrý, něco tomu zákazníkovi dáme, jo? Protože třeba teďka jsem měl konkrétní příklad, kdy jsem zkoušel VO2 a dal jsem tomu obrázek interiéru bytu a říkám, udělej walkthrough. A já říkal jsem si, no tak dobrý, tak to projde tím bytem. No a místo toho mi to tam dalo lidi, kteří procházeli skrz ten byt, jo? Tak jsem si říkal, no tak to nebylo úplně to, co chtěl tím básník říci, jo? Ale říkám, mám na to optimistický pohled, myslím si, že se to vyladí časem, ačkoliv, jak známe Google rád zabíjí produkty, tak doufám, že tenhle ten produkt nezabije a že to dotáhne někam ne k dokonalosti, ale k prostě production ready modelu, kdy budu moct jako říct, jo, tak tohle to běží teďka v produkci. Já tam řekl si strašně moc plno zajímavých informací, teď je vlastně na tím, jako to zpracovávám. Každopádně, kromě toho VO2, zkoušeli jste i jako jiný třeba alternativy, nějaký open source nebo Soru od OpenAI, nebo jste zkusili jenom Google a s tím jste si jako hráli? Jako, jestli máš jako srovnání třeba s jinýma poskytovatelama. Jo. No, co se týče jako přímo těch modelů, tak tam jsme zkoušeli jenom na video, jenom ten Google. Tam jsme opravdu jako vyčkávali, tak říkají znova, jako když jsme si řekli, potřebujeme fakt, jako když už tomu dám, pořád jsme jenom startup a snažíme se být co nejvíc, jak se říká, frugal, jo? Jakože se snažíme neutrácet zbytečně jak resursy, tak peníze na tom, že budeme zkoušet něco, co si myslíme, že ještě není ready. A zkoušeli jsme i různý dodavatele a někteří byli super, třeba vlastně notoricky známý influencer na Twitteru nebo na X, Levels.io a jeho Interior AI, tak mu to funguje fantasticky a to běží komplet jak na Gemini, tak na VO2, takže jako tam v tu chvíli to, když jako on napsal na Twitter, tak jsem říkal, no OK, tak už možná bychom to taky mohli zkusit. Co se týče nějakého postprocesingu obrázků, tak máme jednoho dodavatele, který se jmenuje Auto Enhance, a s tím jsme spolupracovali, delší dobu, to bude tak 3 roky, než jsme se dopracovali k tomu, že už to je doopravdy použitelný, protože oni k nám přišli relativně brzo, protože oni mají vlastní technologie, oni vlastně to začali stavět už ještě v dobách, kdy LLMka nebyly úplně a ty nám dělali takový psí kusy, že třeba jsem tomu dal barák za přímýho slunečního svitu a on byl takový jako hodně bílej a řekl jsem, no tak mi vyměň oblohu. No a on tu oblohu jako plácnul na omítku. A nebo jsem tam dal obrázek, který byl nafocený během úsvitu, to znamená jako hodně brzo ráno. No, řekl jsem, vyměň oblohu, no vyměnil, no a dal tam jako prostě den, no, dal tam krásnou modrou oblohu, všude to bylo takový fialový, že jo, dům se probouzel, takže tam to bylo vysloveně, že tam jsme jako museli hodně vyčkávat, než to bylo jako opravdu ready na to, abychom to použili.
No a zkoušeli jsme různý dodavatele, jo, ale řekli jsme si, že opravdu jako, jak to řekl kdysi dávno, během covidu to řekl ministr tenkrát ve Švýcarsku, budeme tak rychle, jak to jen půjde, ale tak pomalu, jak bude potřeba. Takže takhle jsme k tomu přistoupili. K tomu Google VO ohledně toho promptování mě vlastně napadá, že vlastně používat filmařskou vlastně terminologii, protože ty, když vlastně napíšeš nebo řekneš tomu modelu, tak jak to používají filmaři, tak ten model je potom to schopen líp pochopit, tak to spíš takový tip na to, co jsem, když jsem to zkoušel, tak co mi docela fungovalo. Co Gemini u tebe pro soukromý použití? Používáš ho k něčemu, když třeba plánuješ nějaký výlety nebo dohledáváš informace, kromě toho pracovního světa, tak jako tyhle ty technologie nebo ChatGPT? Jo, taky jak se říká, že jo, kdo říká, že to ne, nebo kdo dělá to každý a kdo říká, že ne, ten to dělá dodnes. Jo, používám ChatGPT i různý kurzor, používám i Gemini občas na některé úkony. Jo, jakože ptám se na všechno možný, kdy i manželka se mě zeptá, jako odkud to máš, nemáš to náhodou z AI? A jako, no mám, no, a to je problém. Samozřejmě, že stará poučka, to musí být pravda, když to bylo na internetu, tak samozřejmě ne všemu úplně důvěřuju, ale jo, jakože používám to na všechno možný, co to jen jde. Třeba, co se mi hrozně líbí, je, já mám nějakou asociaci v hlavě a to se mi stávalo dřív vždycky, že si na něco vzpomenu a teďka hrdek, kde já jsem tohleto viděl, kde já jsem tohleto četl. A tak jsem si to třeba někam napsal a pak třeba za 2 týdny mě to napadlo, no jo, já už vím, co to je. Tak teďka okamžitě to do toho napíšu a ono to v podstatě v 90% případů to prostě přesně mi to řekne. To je to, co si hledal. Třeba dneska jsme se bavili o tom, jak bylo na Wikipedii, někdo vymyslel ne hoax, ale vlastně celou teorii nějaký historie, tuším, že to bylo v Rusku nebo něco takového. A bylo to úplně celý vymyšlený. Úplně celý to smyšlený a prostě kvoutovali to různý plátky, dokonce i nějaký jako research papery. Říkal jsem, co to bylo a ChatGPT, no to máš na mysli tohleto. A já, ty kráso. Tak jo, jako opravdu nechci říct, že mi to změnilo život, ale používám to v podstatě denně. Jako CTO si ještě hands-on, jakože ty technologie konfiguruješ. Jo. A jak se udržuješ aktuální ohledně novinek, kde čerpáš informace o tom, co je novýho, nebo jak vlastně přistupuješ k těm informačním vlastně, nebo jak přistupuješ k informacím? No, od té doby, co mám dceru, tak je to těžší. Dřív jsem obrážel všechny možný meetupy a jezdil jsem na konference a tak. Teď už to je spíš na bázi toho, že se snažím číst, co nejvíc to jde. Asi i co pomohlo je, jak jsem vlastně, já nevím, nějakých těch 5, 6, 7 let zpátky jsem jezdil po konferencích, tak samozřejmě člověk pozná Googlery a tak podobně a dal jsem jim buď follow na nějakým, buď na Twitteru nebo něco takového, nebo znám jejich blogy a prostě, když řeknu Kelsey Hightower, to je prostě absolutní borec, tak prostě takhle různě mám různý RSS čtečky a snažím se ty informace dostat přímo od zdroje, i co se toho týče. No a potom teda Unfair Advantage, brácha studuje PhD na Stanfordu, jak říkám, on je ten hezčí a chytřejší z nás dvou a tak jemu prostě naslouchám, on vždycky přijde a řekne, no hele, tohleto to už je zastaralý, teď už musíš dělat tohleto. A já, OK, tak jo, way to make me feel old, jo, ale prostě taky se snažím prostě od něho něco naučit a tak se nějak tak zhruba snažím udržovat, no. Jak relaxuješ, respektive máš čas ještě zahrát si na housle? No, tak kdy já jsem na ně šáhnul naposled? To je jako hodně málo. Hráli jsme i dřív s manželkou ještě, co jsme se přestěhovali do Ženevy a my teďka vlastně, manželka taky hrála na housle, tam jsme se poznali vlastně v Paříži na Erasmu, když jsme spolu hráli ve studentském orchestru
a ona i hraje na klavír a máme doma klavír dvojehousle, takže občas si zahrajeme, ale že bychom relaxovali vzhledem k tomu, že dceři jsou 2 a běhá po bytě jak prostě blázen a křičí a furt po mně chce, abych jí házel míč a rozepínal popruhy u kočárku a mluví na mě 3 různýma jazykama, tak myslím si, že mi to ubírá úplně veškerou možnou energii, kterou mám, takže na housle teďka není čas, jo. V pátek mám vždycky prostě můj čas pro relaxaci jsou pátky, kdy prostě si jdu zahrát Magicy, do Friday Night Magic si jdeme zahrát a to je doba, kdy tak říkajíc spláchnu. Jo? To je takový toto, kdy všechno v té hlavě absolutně odteče a potom víkend je rodina a pak zase pondělí až pátek prostě non-stop. Super, tak jo, tak pokud si chcete odpočinout, tak doporučujeme hrát Magic kartičky a možná u toho poznáte i nový lidi, minimálně v cizině, že jo? Všema 10. Super, tak jo, tak díky za milý povídání. Já děkuji za pozvání. Díky moc a mějte se u dalšího dílu.